Je 6 minut po 9. hodině, posloucháte dopolední radiožurnál se mnou ve studiu. Už je nejúspěšnější český zápasník MMA Jiří Denisa Procházka, tak vás tady vítám. Dobrý den. Dobrý den. Historie ligy UFC začala v listopadu 1993, kdy se v Denveru v Koloredu sešlo 8 bojovníků z různých bojových sportů, aby zjistili, který ze stylů v přímém souboji je nejefektivnější. Tehdy vyhrálo brazilské jiu-jitsu. Kolik vám, Jirko, bylo? V jakém roce? 1993. Jeden rok. <laughs> <laughs> no. Takže vy jste stejně starý skoro jako svůj sport. No, druhá tak. Já jsem se koukala na některé vaše zápasy mm. a měla jsem pocit, že vaším oblíbeným filmem byl karate Kid. Je to možné je to možný, já mám rád všechny bojové styly a ty skloubím do toho svého myšmaše. No. <laughs> a ty filmy díváte se na něco rád třeba Jasně. jenom pro inspiraci teď, nebo tak? Teď třeba jsem se začal uh, rozkoukal jsem, ještě jsem se nedodíval na Ipmana, mm -hmm. vlastně jeden z posledních dílů toho Ipmana. A tam, tam je prostě ta krása těch bojových umění naprosto krásně zachycená a, a spousta lidí prostě třeba ani netuší a neví, že to jde až takhle prostě takovýmhle způsobem bojovat, tak, jak přesně to v tom filmu je vidět. Ale k tomu je potřeba se prostě pro, propracovat. To mám se podívat na Ipmana? No, jasně. A to, a to je nějaká jako fanta fantazie? Ne, ne, není to. je Ipman je takový vlastně kung fu, kung fu mistr uh -huh. a tak jezdí různě po světě, různá dobrodružství, co tam zažívá a staví se mu tam vlastně soupeři všemožných stylů. I tady jsem tam hrál prostě jeden, jeden pár záběrů. Dostal na budku? Jo, myslím si, že... No, myslím, že tam nebylo úplně, že dostal na budku. Ale dostal tam na budku Steven Segal a to už je... A to už je, to už je co říct, protože ten na budku nedostává nikdy. E, jako kluk jste se možná pral častěji než ostatní, jsem pochopila. E, v sedmnácti jste dostal podmínku za těžké ublížení na zdraví. Hmm. Jste prostě někoho zbušili. No, je to tak, no. Takže Bušidov v praxi. Bušidov v praxi, ne? no. Byla to prostě tvrdá pomsta. <laughs> a jak? Tvrdá pomsta, tak kam už je zmlátili na, ve vedlejší vesnici na zábavě. No pak vlastně se ten týpek ukázal u nás na zábavě, tak prostě jsme na něj nalítli a, a prostě ukázali jsme mu, že takhle ne, prostě no. to zřezali. Jo. a takhle to tam chodí prostě normálně, takže... Takhle to chodí normálně, že si chlapi rozbijou hubu, ale no, vlastně, no. nedostává se to až k soudu. No je to tak, no právě, právě. on byl z takový rodiny vlastně, on studoval medicínu a jeho rodina byla taková jako vzdělaná a brala to strašně vážně, jako urážku, jako tak tak to prostě dali k soudu. No. A kdy se s kluka, co se rve, stal bojovník? Kdy? To vlastně Nebo čím? Po postupně těmi bojovými sporty těmi bojovými sporty jsem to vlastně tu energii začal vybíjet v těch bojových sportech. Tam jsem dostával disciplínu, musel jsem poslouchat, musel jsem dělat jasné věci, musel jsem chodit za hranice svých sil. Takže to bylo prostě úplně něco jiného, než jsem byl zvyklý. Jo, a není to jenom takový to chvilkový vybití, jak venku, ale je to prostě, má to už nějaký smysl, má to už nějakou hloubku a, a díky tady tomu tomu mě to tak nějak začalo usměrňovat. No. Uh co vaši trenéři? Řekněte mi něco o dů Jiří Procházka, ne, o triu Jiří Procházka, Jaroslav Hovězák a Martin Karajvanov. Co to je za chlapy, co vás trénují? Martin Karajvanov je vlastně trenérem Jet kde trénu. Jsem s ním, znám se s ním vlastně od začátku, vlastně od té doby, co jsem začal s bojovými sportama. Takže to je ten, co vás nutil překračovat hranice vašich sil? Je to tak, ano. Jo, je to tak. A to byly vlastně ty tréninky toho thai boxu A třeba až po, nějakých, po nějakém roce a půl tréninku si mě teda nějakým způsobem všiml, že tam jakoby zůstávám ještě po hodině, mlátím tam do pytle a že vlastně Že nemáte už, dost? Že už jsem se něco naučil, hmm. tak tak mě vzal do té vyšší skupiny a pak postupně jsme začali jezdit na zápasy. Tak to byl trenér thai boxu vlastně, který je se mnou od začátku a potom vlastně nevím, po pěti letech přišel po pěti letech přišel Jaroslav Hovězák a ten už vlastně přišel trénovat to, čistě to MMA, čistě ten MMA obor a to, to bylo takový že už, že už, mě vzal jako jakou hotovou věc a rozvíjeli jsme ty moje, uh, ty, ty moje dané oblasti a mě by zajímalo, co to je za chlapy, kteří vás vychovali. Co v pohodě? No ne, to, o tím si nemůžu představit. Řekněte mi něco o nich. Jako charakterový vlastnosti? No prostě, nebo... co, to je za, co to je za chlapy? Já jsem pochopila, že vy jste o tatínka přišel velmi brzo no, a tohle jsou dva náhradní tátové. To nejsou dva, nejsou, to trávíte nej, spolu strašně moc času. Je to, tak, je to, je to tak ale to nejsou, nejsou, to dva náhradní tátové. Já, já, ty vzory, tak nějak ty mužský vzory jsem si uh, tak nějak nenahrazoval, ale viděl jsem je ve všech možných dobrých vlastnostech prostě všech dobrých chlapů kolem sebe. Mm -hmm. A ty jsem se snažil tak nějak do sebe nasáknout prostě. A i v těch jakoby, silných situacích, když jsem viděl, jak kdo něco řešil, i trén, i, a teď třeba i ty trenéři, když jsem viděl ty situace, ať už řeší cokoliv, tak buď jsem věděl, že to se mě prostě na nich líbí, anebo to se mně na nich nelíbí a, a prostě to, co se mě líbilo, tak jsem si prostě tak nějak vzal, ale to nejenom od trenéru, ale prostě ze všech možných situací. No. A co se vám na Martinovi líbí? E, na Martinovi? No. Co se mi líbí na Martinovi? Zodpovědnost. Určitě zodpovědnost, se kterou prostě uh, se kterou dělá spoustu těch úkonů kolem něho aby, a je jich tam fakt, je jich tam fakt hodně. A to je, to, je asi, to je asi to nejvíc, protože ta zodpovědnost, tu, má, tu zodpovědnost prostě má vstáhnutou jak do zápasu, proto opravdu radši mě drží fakt hodně zpátky, třeba v těch zápasech, ty ruce nahoře, prostě ať se kryju, ať fakt dávám pozor, ať opravdu je to podchycený uh, a, a neudělám chybu, tak tady tohleto, a zase, u, a zase druhá strana, ten Jaroslavov tak tam je to ta spontánnost a ta volnost taková prostě, ta přirozenost. No. Uh -huh. Jiří Procházka, zápasník MMA, je dneska hostem radiožurnálu v červenci zazářil v MMA, v UFC. Takovým velmi specifickým zápasem s Švýcarem S. Demirem. Eh, trenéři na vás křičeli. Vy jste to vlastně zmiňoval, že si musíte pořád držet ty ruce nahoře, abyste byl v tom prvním kole trošku zodpovědnější a ty ruce trošičku zvedl. Teď kroutíte hlavu jako že ne. Nemusím. Že poslouchám vaše slova pořád. Pořád se držet nahoře. A nemusím je pořád držet. Nemusíte je pořád držet ne, nahoře. Je... Já, si, já jsem si myslela, že když proti mě bude někdo stát no. a bude mít fakt rychlou pravačku, no. Tak když ty ruce nebudu mít nahoře, tak ji chytnu, protože je tam nestihnu dát. Je to tak a to je to se na to díváte z pohledu člověka, který o tom bojí, zas až tak neví. Já to rozpitvávám a prostě studuju ty věci fakt do hloubky a vím, že jsou tam jisté věci, prostě, které když máte ty informace a umíte s nima nakládat, máte ty zkušenosti, tak, tak, si můžete dělat prakticky, co chcete v tom boji. Takže si může nechat mlátit do hlavy. Hmm. Nepřijde K.O.? Hmm. Můžete se klidně mlátit do hlavy, anebo můžete taky prostě všechny ty údery, uh, jak to mám říct, prostě všem se jim vyhnout, ale naprosto s lehkostí jasně zvítězit. Nějakým, což se stalo? Vy jste v tom prvním kole dostával mm. poměrně hodně? No, takhle Takhle ne, schytal jako... uh, by schytal, jsem, býzko, jo? schytal jsem tam jich víc, mm. než jsem uh, sám chtěl. To už jsem si v tom zápase sám, <laughs> sám říkal, že. Aha. Už je to sakra, už bys měl s tím něco dělat. No a v tom druhém kole stačilo 49 vteřin a Švýcar šel k zemi. Vy jste jako zápasník v Rajzinu bojoval v vlastně takovém tom klasickém boxerském hmm. stylu, to znamená ringu. ringu. A teď jste nastoupil v OKTAGONu. Ale hmm. přesun do klece, to je přece velká změna. Práce na provazech, práce na pletivu. Pro, pro mě to byla o dost příjemnější změna. Fakt? No přece jenom ten UFC oktagon je fakt velký, takže obrovský prostor, kde, kde je možno fakt no, dělat všechno možný, takže ten pro toho prostoru je tam opravdu hodně a hlavně ta podlaha je mnohem tvrdší než v tom ringu, který byl uspůsobený na to, že tam byla trošku měkčí, jako hopsavější uh, zem, ze které vlastně, aby, aby ti zápasníci byli furt takový, jako v takový uh, nucen, nucení prostě jít do té akce. Jo. Jo, ale z, tý, z té tvrdé podložky se bere mnohem lepší energie pro pohyb po celé té kleci a vůbec celkově, takže pro mě to byla mnohem příjemnější taková změna. Rozumím. jak to vypadá před zápasem? UFC dává nahlédnout do, zákusi, do zákulisí, ale přece jenom nevidíme úplně všechno. Já bych hmm. chtěla vidět, co Jiří Procházka celý den dělá, než to začne. Jo, já jsem tak nějak v takovým, já jsem v takovým polospánku. Svou mysl držím, jak kdybych spal, prostě jsem takový, v obličeji nemám emoce, jsem prostě, jak kdybych, jak kdybych byl prostě jaký lenochod. Bavíte se s někým? Nebo staráte se? Bavím se s trenérama, snažíme se držet dobrou náladu, ale to je spíš takový prostě, že uh, takový, uh, jak to mám říct, říkáme si spíš takový jako takový jako vtípky, kterým se kochá a zasměvím, ale, ale furt je tam prostě fokus na na na, na, ten výkon, prostě, který bude. A já, já, vím, že prostě předvedu ten výkon, vím, že všechno bude prostě tak, jak má být, ale prostě celou dobu se držím spíš v takovým relaxačním módu, celý den. A jenom prostě celý, celou dobu to tělo a ten výkon, tu svou energii, power, všechno chystám na, na, ten, na, těch, na, ten, jeden okamžik, takže do té doby prostě spíš jsem v takovým relaxačním módu. Těsně před zápasem se hluboce nadechnu nosem a zahořím takovým způsobem, že se ze mě stane něco strašného. To by se mi teda v praxi taky hodilo. Něco takového umět. Naučíte jo. mě to? Fuh, jo. Je to, to jsou věci, no. To jsou věci, To je potřeba jenom pracovat se svou myslí, no. S těma... No, jsou takový různý mantry. Mm -hmm a podle toho, jak, co k ním máte spojeným, jaký emoce, jaký pocity, jaký dovednosti a schopnosti, který třeba i, i jenom, jenom, víte, že, že, to dokážete, nemáte to třeba ani, udělat, nemáte to ani vyzkoušený. Najednou se z vás stane, <laughs> se z vás stane prostě, jak to mám říct, no, účinná, Chcete říct uč, zbraň? Učí nás zbraň prostě, která jde vykonat jenom jeden, jednu věc a pak se, zase, pak se zase stáhne zpátky. A ta jedna věc je co? <laughs> no to je, to je, ta zbraň. Tu jednu věc, jako vykonat. Jdete vykonat vykon... jednu věc? No, jdu vykonat jednu věc, jdu, jdu zvítězit, jasně, přímě a bez jakýkoliv okolků. Řekněte mi, mm, trénujete každý den? Dá se říct, že jo. A dneska? Máte svůj oblíbený rodný gym tak daleko, tak co budete dělat? Půjdu tady s kamarádem v Praze do Alfa Gymu, kde si společně zatrénujeme. Jak ten trénink vypadá, když už se blíží ten mistrovský zápas? Když už se blíží mistrovský zápas. Když se podle toho, v jaké vzdálenosti jsme před zápasem, že třeba týden před zápasem, dva týdny, tři, tak kolik? Tak dejme dva, dejme dva týdny. Dva týdny, ladíme přesnost, ještě trošku vízu, třeba dvakrát v týdnu si jako máknu, ale v té době už je všechno nachystané, všechno už je prostě, tam už se až tak moc práce neudělá, jenom se ladí prostě ty dané věci, které chceme použít v zápase. To plus maximální flow, to znamená maximální improvizace. Improvizovat na, na všechno možné. To... Vy znáte stav flow při zápase no jasně. při boji? No při všem, i teď. A <laughs> jo. vážně? Jo? To znamená, že náš rozhovor skončí a vy nebudete ani vědět, jak to proběhlo. Uh, není to úplně, ta, úplně až úplně takový flow, kde na tu flow je potřeba se umět když to chce člověk fakt kontrolovat, jako v tom boji, což je potřeba, tak je umět se na to vědomně napojovat tady na tenhle ten stav. A to, byl, to i je jeden z mých prostě takových, jak to mám říct, byl to jeden z mých takových cílů, protože v tom, v te, protože v tom stavu flow prostě podává člověk ten, ty nejlepší výkony, baví ho to, bolest neexistuje, nebo existuje, ale už se přetváří prostě, všechno se tam přetváří v jenom samý pozitiva. Všechno je tam prostě pro mě, jsou tam jenom samý plusy. No, takže dostanu ránu, bolí to, ale... To je to super. Ale... Ne, je to super. Já to využiju prostě, jestli jsem se trošku zamotal, tak, tak to motání využiju pro další, jinakší pohyby. Ale automaticky už z toho tvořím další. Tam je všechno, je tam prostě v tom, všechno mi... Všechno mi hraje do karet hmm. prostě. Já se ptám na trénink proto, že vím, že MMA někdo třeba nezná, neviděl a hmm. neví, z čeho všeho se smíšená bojová umění skládají. Tak kdyby vás viděl trénovat v tělocvičně, tak co vlastně ten člověk uvidí o to myšlo? Ah. jste řekl, ladíme fízu. To ladíme, je nekonkrétní. Uh, ladíme fízu. to znamená, že si máknu prostě třeba i na. Uh, ne na dno, ale že dostanu svoje tělo do takových obrátek, kde přijde, de, de dojde na ten kyslíkový dluh ve mně, že musím fakt hodně, uh, hodně uh, kontrolovaně okyslíčovat tělo takovým způsobem, abych uh, nedošel do stavu úplného prostě uh, vyčerpání, ale i v tom stavu prostě budu jednat, protože prostě pojedu až do konce. Ale čím víc kyslíku mám, tím líp se přemýšlí, v tom případě se může vymýšlet strategie, protože jakmile člověk nemá kyslík, odchází uh, první co, tak se přestane pořádně přemýšlet a už tam prostě nastanou ty automatické reakce, které jasně jsou tam dobrý, ale je potřeba furt uh, to nějakým způsobem uh, tomu vědomně vládnout tomu boji, jako i tomu soupeři. A když má člověk kyslík, tak je to mnohem lepší. No. Uh -huh. Je to v MMA jako v některých jiných bojových sportech, že se podíváte tomu frajerovi do očí a víte, kdo vyhrál už? Já jsem tohle slyšela od zápasníků sumo. Uh, já, já tam to vítězství mám vždycky a s kýmkoliv. Nebo prostě to je můj přístup. Ale vím, že i ti soupeři to mají prostě podobně a jdou do toho stejně tam to může být, tam to může být prostě, tady, tady pohledy do očí, a že těch pohledů do očí už jsem viděl hodně, tak je to, vím, je to, je hra? tak vím, že vím, vím s čím, vím, jak tam nastupují ti moji soupeři a ať už přede mnou byli jakýkoliv a i tvrdili, prostě mám to, to je jasný. Jeden soupeř tvrdil prostě, dneska jsem se podíval svému soupeři do očí a to psal na, večer před zápasem, a viděl jsem prostě, že, že, zvítězím. A je to moje ten zápas prostě. A takhle to tam psal jako veřejně. Pak dostal? Že to, no, zv, pak jsem, já jsem zvítězil a viděl jsem, že prostě on ty úmysly, on, je, on, je, on to všechno myslel vážně, všechno to, co říkal. Ale nebyl schopný tam položit tu oběť tak vysokou v tom výkonu, v tom, v tom prostě, v té oběti pro to vítězství tak velkou, aby toho dosáhl. A patří slovo oběť tady k tomuhle, o čem mluvíme? Ano, je to tak, no tu tu oběť, jakoby tu, tu bolest, to makání, tu práci pro to, to zapomnění na sebe prostě v tom zápase, zahození sebe sama, představy o sobě a jít tam, dá se říct, jako jdu tam položit svůj život, prostě jdu tam položit svůj život a jestliže člověk tam jde tady s tímhletím, pak nemůže prohrát pak prostě už je jenom ten čin, ať už se stane cokoliv, tak já tam nechám všechno, já tam nechám prostě sebe a už mě nezajímá nějaká, uh, nějaký slovo nebo nějaká budoucnost po zápase, jestli to přežiju nebo, nebo, co se bude dít, prostě já tam jdu odezdat sebe do toho zápase, zápasu, děj se, co děj. Vám se zadařilo v Abu Zabí, vyhrál jste za nejlepší zápas večera 150 3 tisíc dolarů, což je asi 3,5 milionu korun. Kolik ten váš sport vlastně stojí, abyste zaplatil letenky, ubytování, trenéry, aby to celé fungovalo? Hmm, to platí organizace tady, tyhle ty věci kolem gala večeru. Takže tohle je čistý výdělek? Hmm. No, čistý výdělek, minus, minus, minus daně, že jo? Ještě a jo, jo? procenta vlastně týmu a tak. Hmm. A vy jste říkal, že se jedná o boj, že vlastně když jdete, tak už vidíte jenom ten boj a, a to vítězství. No, no, no to je hodně zjednodušení, ale jo, jo, je to tak, no. tak. Počkejte, tak ještě řekněte, co dál. To, ještě tak to popisovat, nechci úplně co tam jako tak nějak vidím, ale ale je tam, jsou tam, je to všechno brané prostě v tom v tom dobrým, v tom vítězným duchu prostě všechno. A jsou tam i ty peníze? Nebo ne? Nebo se takováhle věc nedá dělat pro peníze? Uh, jak kdo asi? Jak kdo? Ali tu toho, kdo to tak dělá. Jasně. Samozřejmě, že v některé fázi třeba mě tam i taky to tam taky i třeba mám, že prostě potřebuju něco zaplatit, potřebuju nějaký věci fakt jako doplatit, zaplatit nebo někomu pomoct nutně, uh -huh. což mě hnalo třeba v přípravním turnaji, uh, při prvním turnaji uh, Rizinu, vlastně, kde jsem byl a tam byla prostě v rodině taková jedna situace, kde bylo potřeba prostě zaplatit půl mega na jedné věci a bylo to neodkladný, nutný a, a já jsem se modlil, ty, ať vyhraju prostě aspoň nějaký to super místo, abych mohl prostě ty prachy tam hodit do té díry a podařilo se. A ta díra to byla hypotéka nebo se jednalo o zdraví? No, tam, nebo... bylo takový, to bylo takový... Můžete to říct? No, nerad bych o tom mluvil, ale bylo, to, když to tak vezmu, byla to taková hloupost prostě, no, co, co nastalo, no. Ale taková hloup, jeden hloupý tah prostě jednoho člena rodiny. A... Jo, takže jste to finančně nějak takže zalepili. To, tak, přesně. Všechno jsme spravili. <laughs> Mně přijde nespravedlivé, že vy teď na svůj další zápas v UFC musíte čekat. Ale hmm. ne nespravedlivé ve smyslu, že byste nevydržel čekat, ale přece člověk musí trénovat. Nemůže trénovat ve smyslu sparingu. Hmm. Máte tady někoho ve své váze, s kým tohle můžete uh. trénovat dostatečně hodnotně, abyste se pak mohl postavit nějakému lepšímu soupeři? Ano, je to tak ale nikdy si s nikým nezasparu tak jako jako tím stylem jako když jdu do zápasu. Spousta lidí se to tady snaží simulovat tady, tyhle ty věci, ale ale v tom případě tjo, je to uh, jenom takový jenom jako něco jenom jako. Já, uh, já rád bych rád bych prostě jenom zápas. Jenom jako. To no. znamená i když máte sparring, tak vy do toho nejste schopen jít jako do toho ne, nemůžu, ultimátního nemůžu, zápasu. A tam abyste mu nic neudělal? Ne, ne, no, je to, je to tak, proto. tak já jsem fakt jsem opravdu jak to říct, no, prostě, tam jsem prostě jiný jiný, úplně jiná bytost prostě v tom zápase. Než, než normálně v tom sparingu. V tom sparingu tam všechny ty věci víc kontroluju, tak nějak mám pojem o těch schopnostech všech prostě o tom, co dělám, ale do toho boje je to prostě o, diametrálně prostě mm. něco jiného. Já si jenom říkám, že když člověk v boji nestojí mm. pravidelně, mm. tváří v tvář, ekvivalentně dobrým nebo no lepším, vlastně. mm. tak mu to neprospívá. Aha, to není pravda. Fakt ne? Je to, je to potřeba, je to potřeba. Podle toho, na jaký jste úrovni, ale já třeba dokážu tak nějak trénovat měsíc sám a přesto prostě dokážu udělat posun a, a zlepšit se v daných věcech, protože fakt ty věci jsou jenom, když s tím člověk umí pracovat, nebo když o to má pojem, tak jsou prostě všechny ty, všechny ty pojmy, všechny ty věci jsou jenom v naší mysli prostě. Martin Brno, ahoj Jirko, zůstaneš stále v Jetsem Jimmu, i kdyby jsi měl hvězdnou kariéru? Ano. <laughs> zatím, zatím to tak, protože já nevidím úplně, jako, jestli ty pozlátka prostě těch různých džimů, tak pro mě nejsou zas až tak blízkavý, nebo ta blízkavost prostě pro mě nemá takovou hodnotu, jako, uh, jako ti lidé, se kterými tam prostě trénuju, se kterými jsme na jedné vlně a kteří i mě znají a já jim dovoluju prostě mě poznat a uh, no, jsme tam prostě jako víc propojení. Katka, dobrý den. Co si váš host myslí o ženách v OKTAGONu? Mají své trenérky nebo trenéry? Musí trénovat s muži? Mají trenéry i trenérky, musí trénovat s muži. Uh, není to hnedka hop, jako že najednou z ničeho nic dostávají bomby, ale postupně se člověk vyzápasí, že ho i vytrénuje, tak jak u všeho. Ale prostě pro mě to ženský MMA je takový, uh, no, pro mě to prostě ne, není hezký na pohled, když tam vidím tu ženskou. Ne, necítím z toho úplně hezký. hezký. I, kdy, I když to prostě umí. I když to umí žena je žena prostě. Takže se vám líbí ženské a ženské. Tak. A ne kolegyně z OKTAGONu. Je to, jo, je to tak, no. Protože tam, tam vidím tam něco, co tam prostě jako úplně není, no. Jiřího Procházky se ptá Jiří Maršál, kdy bude další zápas v UFC? Urychlí se to teď tím, co jste předvedl? Já doufám a věřím, že... Na podzim by jsme si mohli něco stříhnout. Do konce roku chceme ještě jeden zápas a tak věřím, že na podzim by tam něco šlo. Ale o tom úplně nerozhoduje vaše chtění, že jo? Jako, když to vezmu úplně do důsledku, tak jo. Protože já musím, já odsouhlasím jakoby fakt tomu svým manažerovi, trenérovi stoprocentně prostě, že jo. Ale a on mi prostě nabízí ty různé data, nebo společně se shodujeme na těch, na těch datech, kdy zápasit uh, a s kým to už ani tak není. Nebo to nechci nechávat na sobě, to, to nechávám prostě na něm. Já jsem si myslela, že je to právě ta organizace UFC, která si vás, omlouvám se za ten výraz, trošku hmm. posouvá jako figurky po šachovnici. No je to tak, no. oni nám nabízí soupeře, kteří kteří vlastně v tuhle chvíli budou pro ně, pro ně i nás nejlepší. Takže prostě... soupeře, termíny a vy řeknete jo, ano. Jo, přesně, přesně tak. A kdybyste řekl dvakrát ne, tak už si moc ne, To, já, to, já, nevím, to já nevím, jak, jak to takhle, až, až takhle, jak to tam funguje, jestli dvakrát ne a ne, ne, ne to, a nešlo by to, ale myslím si, že určitě se tam prostě musí tam dojít k nějakému uh, nějaký shodě, jako my, už z obou stran od UFC i z mé strany. Hmm. Nemůžu, já myslím, že se tam dlouho nedá říkat jako ne a odmítat prostě a vybírat si nějak přebírat, to nejde. Já většinou přijímám prostě. Je to show business to, co děláte? A jo, a ano. Uhum. Tomáš píše, dobrý den, kdysi dávno mi připadal drsný kickbox. Dneska tu máme zápasníky MMA, kde můžete klidně legálně někoho zabít. Děsí mě, že je to násilí a společnost je schopná ji legálně přijmout a ještě ji fandit. Je to v nás prostě, je to v nás ten boj. A tady tohle to konečně se něco takového tady, je to jeden z velkých kroků prostě lidstva, si myslím, tady to MMA. Moment, moment. Velký krok lidstva, to ale hodně přehání. No, velký krok lidstva, protože přece jenom se nám vrát, vrací se tady tím tím čistým bojem, dá se říct, trošku okleštěným pravidly, tak tady tím čistým bojem se nám uh, jakoby navrací trochu. Ta přirozenost, ta přirozená prostě rvavost, kterou tady máme v nás, nikdo nenutí tady toho člověka, aby tam šel a bojoval, je to prostě dobrovolně na těch lidech, kteří v sobě cítí tady tuhle tu věc, kterou uh, tam můžou projevit, aby tam šli a projevili to a společně s tím tam ukázali cokoliv, na čem prostě, co si umanou, že jo? To můžu ukázat a nemusím kvůli tomu běhat někde v OKTAGONu. No, no, ale, ale ne, to... Velkým krokem lidstva bych to asi úplně nenazval. No, jo, jo. jo Slyšel jste o antibiotikách? Jasně, nikde, o jasný, ale je to, je to nejčistší forma soutěže mezi dvěma muži a když vidím, co to té společnosti dává, jak na to ta společnost postupně mění názory, jak, jak to ta společnost začíná brát tady ty souboje, tak vidím, že to té společnosti dává něco, co prostě tady dlouho nebylo a chlapi, jak to tak, když to tak vidím prostě v poslední době, tak uh, potřebují trošku, především muži potřebují prostě tady tenhle ten podnět, který, který je prostě trošku vrátí na, na zem, tyho. Dovolte mi s vámi nesouhlasit, ale děkuji za tu závěrečnou myšlenku. Hmm. Jiří Procházka, zápasník MMA, byl dneska hostem radiožurnálu. Ať se vám, Jirko, daří. Děkuji.